No, když jsme prohrávali, tak si myslím, že jsme měli na to, aby jsme tady vyhráli. Bohužel se to nepovedlo, ztratili jsme 2 body, si myslím, ale tak já jsem nic dělat po tom průvodu toho utkání, si myslím, že jsme měli nějaké šance. Před tím golem jsme inkasovali, po tom inkasovém golu, že jsme byli lepší, druhý půlku jsme ho do ničeho nepustili, ale už jsme si nevytvořili takový tlak a takový šance jako v prvním poločase, takže skončilo to remizou, nedá se nic dělat. Škoda těch šancí, které jsme měli v prvním poločase, jo? Myslím si, že to byly 100% šance, co tam měl Dolí a Navrc a ve druhém poločase tam Hubně krásně trefil břevno, škoda tam nespadlo a bohužel, no, dneska jsme neudělali 3 body, jak musíme zvládnout aspoň to pohárový utkání s Duklou. Bylo třeba nějak dneska cítit, že chybí 2 hráči základní sestavy, nemohli hrát Sanka a Orji? A nevím, jestli chyběli od začátku, spíš nám potom chybělo tam vystřídat 60, že už tam prostě nám chyběly síly a prostě do útoku jsme měli jenom Hubňu a to trošku možná si myslím, že bylo na škodu, že prostě chyběl ten člověk do toho útoku, který by pak mohl tam donést ty nový síly a rozhodnout to. Čekali jste, že to Slovácko vlastně kromě toho gólu nebude mít vůbec nic? Tak je to pravda, neměli nic, nečekali jsme to, viděli jsme, že jsou nepříjemní, že to nahrávají na doška, hrajou dlouhý auty, že zahrávají standardky. Povedlo se nám to celkem uhlídat, skoro na tu jednu chybu, kterou jsme vyrobili a borci nám z toho dali gola.